zahraniční mise projednávalo ještě stávající složení Senátu? Tady si myslím, že je to velmi podivné v situaci, kdy už je jasné budoucí složení Senátu, aby v posledních dnech existence toho stávajícího složení rozhodoval Senát o tak zásadní věci, která ovlivní zahraniční politiku České republiky na několik ne týdnů nebo měsíců, ale několik let dopředu. A předpokládal bych, že podobně jako za našich vlád bude tato vláda hledat určitý soulad s nejsilnější opoziční stranou sociální demokracii, tak aby zahraniční politika byla přece jenom více konzistentní.